Víte, co má společného ping-pong a stiga hokej? Přeci to, že právě těmto disciplínám byl zasvěcen konec roku v Josefově. Poslední sobota roku 2019 patřila sportovcům, kteří se do těchto dvou turnajů přihlásili. Během dne se v místním kulturním domě sešli příznivci stolního tenisu. Turnaje se účastní neregistrovaní hráči z okolí. Letos se zúčastnilo 38 hráčů, což je asi druhý nejlepší výsledek na počet hráčů. A chodívá sem, ono to se nedá nikdy odhadnout, jo? Ono záleží, jaký je ten termín. Někdy je tu 20, někdy 30 lidí, takže ten vzrůst je takový trvalý do těch 40 lidí, což je takové naše maximum. Je to vždycky jako mezi svátkama a je to tu vlastně tak zažité, že to bude vždycky vánoční turnaj, anebo teda silvestrovský, záleží, jak vyjde ten termín. Hrajeme na 4 skupiny, a každý vlastně vítěz hraje na 2 sety do těch 11 a postupují první 4, pak už se hraje pavouk, kde se vypadává. Turnaj je určen pro neregistrované hráče, tedy pro ty, pro které je ping-pong koníčkem. Mnozí z nich si do Josefova jezdí zahrát už pěknou řádku let. Jezdím sem každý rok, jo. A odkud sem jezdíte? Rušánek. A jak byste tuhle akci zhodnotil, jak se vám tu líbí? No tak je to v okolí podle mě nejlepší turnaj neregistrovaných, protože pořadatelé jsou velmi dobří, vidí, jak se to má dělat. Pěkně to tady odsýpá. Člověk se po té svátky aspoň protáhne trošku a je to dobrý. Já jsem z Josefova. A co tady na tu akci říkáte, jak byste ji zhodnotil? Je perfektní, tak jak každý rok, je to úplně super. Tento rok je teda víc hráčů, ale jinak je to perfektní. A jakou máte zatím bilanci? Bilanci moc dobrou nemám, mám 4 prohry, ne, 3 prohry a 1 výhru, ale jinak je to super. Později odpoledne se ve stejném sále sešli účastníci turnaje ve stiga hokeji. Ten, stejně jako většinu dalších akcí zde v Josefově, uspořádalo vedení obce. Jako děcka jsme to hrávali asi pravděpodobně všichni kluci i holky a před mnoha lety jsme se domluvili, že bychom to mohli zakoupit na obec a uspořádat tady tento turnaj, setkalo se to s úspěchem a samozřejmě každý rok ta účast je různorodá, protože předtím se koná i tradiční turnaj v pingpongu, takže pak, když nejsou unavení ti hráči, tak ještě přijdou hrát tady tento stiga hokej. Pokud jsou, tak je nás tak, jak letos je nás tady méně, ale nás bylo, myslím, 35 účastníků, letos je tady přes 20, takže i tak je to pěkné. Pravidla jsou stejné jako u profesionální ligy. V základních skupinách se hraje 5 minut s jednominutovým prodloužením. Ve vyřazovacích soutěžích se pak hraje na náhlou smrt. Zúčastnit se mohou úplně všichni, nejenom mezifáci, ale i samozřejmě přespolní. Takže máme 2 skupiny, jsou to děti do 14 let a pak je to vlastně na 14 let, tam už je to volné. Jsem tady podruhé teprve. A jak byste ho zhodnotila? Je to určitě zábava, takhle mezi svátky, je to fajn, sejdeme se tady. Takže se stiga hokej věnujete i nějak jako koníček, hrajete ho často? Já právě ne, ale to je to zajímavější zkušenost. Líbí se mi dobře, už jsem tady po několika, to je tady dobrý. A jak máš rád stiga hokej, co tě na něm baví? Takže si můžu zahrát s kamarády a také věci. Já mám aj doma. Soutěží se tady nejenom o čest, samozřejmě, každý chce mít skalp starosty, ale na druhou stranu soutěžíme, věnujeme tady vždycky drobné ceny nějaké, uděláme si příjemné odpoledne a ten hokej není ani tak moc dlouhý, ve své podstatě to vždycky za hodinu a půl, za 2 hodiny je to odehráte, protože ten zápas trvá 5 minut a máme 5 hracích ploch, takže je to za chvilku odehráte a ti lidi si tady potom mezi sebou potkají, pokecají, tak jak je u nás zvykem.